jako dítě jsem si většinou hrála s klukama na vojáky. Asi mě ty kočárky a miminka a panenky moc nezajímaly. Vyučila jsem se jako kuchařkou a vlastně dělala jsem to skoro 25 let. Nejdřív to byly uranový doly Příbram, pak uranový doly Hamr, uranový průzkum Liberec, pak školství, no a pak jako občanský zaměstnanec v kasárnách v Liberci. Já když jsem tam přišla, tak tam vlastně dělali vojáci základňáci vlastně s náma v kuchyni a docela to bylo fajn, protože s těma mladýma klukama byla sranda. Vlastně jsem jim tam dělala tak trošku mámu. Povídali si vlastně o životě, o všem, co je trápí, co je zlobí, co je jejich hobby a mají problémy s něčím a většinou jsme jim dokázali poradit, když si chtěli dát poradit. Když jsem byl malý, tak jsem se motal po kuchyni, pak když už jsem byl větší třeba na základce, takže už jsem si nějaký jídlo dělal sám a na Vánoce už vlastně bylo vesměs v mojí režii. Maminka dělala většinou cukrový, protože sladký mě nějak nebralo, to byla taková moc piplavá práce, já jsem dělal jídlo, mamka cukrový. Po té devíce jsem vlastně už byl rozhodnutý, že bych chtěl být kuchařem. Tak jsem nastoupil v Chrudimi na obchodní akademii na obor kuchař číšník. Po škole vlastně jsem musel nastoupit do restaurací a jídelen. Vlastně díky revoluci to padlo, takže jsem nastoupil v Kontinentálu Brno. No, po absolvování základní vojenské služby jsem nastoupil v Chrudimi do hotelu Románie jako šéf kuchař. Pak jsem začal trošku cestovat. Odešel jsem nejdřív na Slovensko, do Nitry, do divadelné restaurace Andrea Bagára. No, pak jsem se vrátil na chvíli domů a pak jsem vyrazil do světa, jel jsem do Rakouska, do Freistadtu, tak tam jsem vařil na malým penzionu, rodinným takovým. Tam byla dobrá parta, protože vlastně to byl jejich rodinný podnik, takový jsem si tam připadal jak doma. No. Bylo mi to nabídnutý, jestli bych nechtěla jít do uniformy jako voják z povolání, tak jsem to využila. No váhala jsem, hodně jsem váhala, ale pak jsem říkala, že má člověk zkusit v životě hledat cos, tak jsem to zkusila a nelituju toho. Konzultovala jsem to s manželem, manželovi se to sice moc nelíbilo, ale protože mám tvrdou hlavu a dokážu si prosadit svůj názor, tak jsem do toho šla. Jelikož jsem kuchař, tak ty uniformy si zas tak moc neužiju jako třeba řidiči nebo chemici nebo ostatní vojáci, protože většinou se pohybuju stejně v tom bílém. Potom jsem se vrátil domů, to už jsem měl kuchaření tak nějak plný zuby, když děláte někde v civilním sektoru, tak to je od rána do večera. Zavřel jsem nože, vařečky, říkám, ale budu, kašlu na to, na profesi. Jelikož jsem měl řidičák na nákladě, jak říkám, jak budu jezdit, odpočinu si volantu, tak jsem nastoupil do cihlen v Hrochovým Týnci. Jezdil jsem s Tatrou 148 na lomu rok, je to přece jenom profese, kde je menší plat a nebralo mě to prostě. Tak jsem se rozhodl, že pojedu na hory do Krkonoš. Naskytl se mě vzít do pronájmu penzion, tak jsem si zkusil rok podnikat. Zrovna nevyšla sezóna, takže to bylo takový, jsem byl rád, že jsem odešel bez dluhu a
našel jsem si tam zrovna i přítelkyni, nynější svoji manželku. Půl roku jsme tam spolu vařili a pak jsme si řekli, že prostě to není pro rodinný život, takže půjdem domů. Scháněl jsem si práci a s chodou okolností hledali místo zástupce šéfkuchaře posádce Chrudim do civilní firmy. Tam jsem začal vyjíždět i na mezinárodní cvičení a tak nějak postupem času mě začali nynější mý kolegové nabádat tomu, jestli bych se nerozhodl podepsat prostě závazek a nechtěl bych být jako voják, kuchař. Náš prapor hnedka 5 měsíců po mým nástupu odjížděl na zahraniční misi do Bosny. To byla vlastně moje první mise a můj větší takový zážitek u armády. Při vaření na té misi nebo na cvičení záleží na počtu stravovaných, když to vemu jako 400 třeba. Pro lajka je to na 400 jídel, to bych neuvařil. A ono na tom vlastně nic není, akorát, že toho je víc a ve větším hrnci. Akorát, že to je delší ta časová příprava, třeba když se dělá španělský ptáčky nebo nějaký masový rolády, takže to máte po celé kuchyni všude naskládaný maso. A teď tam dáváte tu slaninu, okurku, vajíčko, to je rozblbnutí úplně a pak zabalit a pak už to je zase normální časový den, jako když vaříte pro 5-6 lidí doma. Tady mám fotky ze svojí první mise z Bosny v roce 2000. Vlastně, co dovolovala kuchyň, která byla opravdu špičkově vybavená, všecko v nerezu, jo, takže kolikrát aby jsme vojákům zpestřili tu stravu nebo ten stereotyp na té základně, tak už se vymýšleli různé ptákoviny s třeba potravinářskými barvama barvit trejži na žluto, na růžovo, tadyhle třeba zelený houskový knedlíky a červený. Bylo takový zajímavý překvapení, že u okýnka dostali třeba vepřo knedlo zelo se zeleným a s červeným knedlíkem, tak co jako koukali. No jinak. To základna, že jo, to bylo v areálu místní základní školy. Je třeba strážní věž nad základnou. Takhle vypadal náš ubytovací korymek. Jsme byli po třech. No, tady to je třeba fotka, když byl nácvik poplachu. Šlo se do krytu. Tak jsme se v té příležitosti taky vyfotili. No, tadyhle je nějaká pozbíraná nástražná munice. No, bylo po misi. Jsem ženatý, mám dvě děti. Holku Barču, teď bylo 6 roků. Syna Michala, tomu bylo 6 měsíců teďka. Barča, to je péro. Z začátku jsem měl spíš za kluka. To je po zahradě lítá, hřebíky do všeho zatloukala. To je hyperaktivní dítě. Když se narodila Barča, tak to jsem ještě vařil vlastně u té civilní firmy a potom, když už jsem byl v armádě, tak už to začala trošku nějak vnímat, tak se začala ptát, kde je táta, jim manželka ukazovala fotky, jako bych nepřijel po půl roce a nevěděla, kdo jsem, by se mě nebála. Když jsem chtěla být voják, tak jsme museli absolvovat přijímač. Byl docela náročný. Vlastně se tam člověk seznamoval, jak se má chovat, co dělat. No, honili nás po stráních, ale bylo nás tam asi 15 ženských. Takže jsme byli samostatné družstvo. Stříleli jsme, plazili se ze zbraní, cvičili jsme, na učebně jsme byli, učili jsme se pořadovou přípravu. V průběhu přijímače jsem si kladla otázku, do čeho jsem se to vůbec dala. V Liberci máme byt, ale ze všeho nejradši trávím volný čas na své chalupě, protože tady mám zahrádku, kterou mám ráda.
s mužem většinou dojíždíme přes léto nebo od jara do podzimu na chalupu, protože je nám tady dobře. Tady kolem té chalupy mi vyrostly děti, protože na tu chalupu jezdíme už 25 let a docela se nám tady líbí. Chalupa vlastně je jako přístav, do kterého se děti vracejí. Děti už jsou veliký, každý si bydlí ve svým. Dcera dělá v Praze v advokátní kanceláři a syn dělá u policie dopravního inspektora. Co se týče výcviku kuchařů nebo všeobecně těch odborných profesí v armádě, u nás je to tak, že máme normální svůj odborný zaměstnání a k tomu absolvujeme klasický základní vojenský výcvik, střelby, slaňování. U nás, že jsme výsadkový prapor, tak se i skáčeme z vrtulníku s padákem. Je to takový adrenalínek trošku, v civilu to nezažijete, nebo zažijete, ale musíte se tomu věnovat. Takhle je to náplň práce vlastně, takže je příjemný s užitečným. Když jsem měl první přeskok, tak když jsem stál v těch dveřích, dušička u mě byla malinká, říkám, pane bože, jsem zavřel oči, nadech jsem se jak do vody. Třeba na tom cvičení, tak vojáci spějí ve stanech v lese, když je šerený počasí zima, tak jsou promrzlí. A ta nálada asi není tak moc dobrá, když někde jste třeba týden a je vám zima, nebo máte všechno mokrý, tak je to na nich vidět, říkají, jo, tyjo, teplý jídlo, to je paráda, konečně, jo. Tady si vlastně jako kuchař plníte svoje povinnosti kuchařský, ale zároveň jako voják z povolání ještě musíte dělat vojenské povinnosti. Jako třeba jezdit na cvičení, sportovat hodně, protože se musíte udržovat v kondici. Musíte se učit vojenskou problematiku, vědět třeba o chemických zbraních. Každý voják musí chodit na střelby, musí si odstřílet, aby dokázal zacházet ze svojí zbraní. A ta střelba mi ani nevadí. Na té misi, tak tam se vesměs vaří úplně všecko, co se třeba tady vařit nedá. Tam se dají i minutky dělat kuřecí stejky z broskví se sejrem, jo, chřesty. No, takže tam to vyloženě je úplně o něčem jiným a vyloženě už se nechá vymyslet to, že si třeba řekli kluci, co by asi tak chtěli, ale taky se našli takový lidi, to je tisíc lidí, se říká tisíc chutí, takže někomu to nechutnalo a někomu chutnalo tohleto a proč je támhleto. Kor třeba po tom půl roku, to už je takový, že už je to dlouhá doba a každý už by radši třeba byl doma a už se to převádí přes to jídlo na něco jiného. Tohle jsou fotky zatím z mojí poslední mise z Kosova, rok 2002-2003. Tady takové namíchané zimní fotky. To je zrovna na sekirače, tam bylo takový malý odloučený pracoviště. Tady třeba smečky psů, kterých tam bylo přehršel. Místama se organizoval i takový organizovaný odstřel a odchyt těch psů, protože byli nebezpečný. Tady vlastně jsem vyměnil se švédským kuchařem za houskový knedlíky lososa, protože oni Švédi neumějí vařit knedlíky naše. Tak jsme udělali výměnný obchod, pak jsme to si perfektně pošmákli. Jsme připravili jaký podkovičky pěkný. Takže teďka bychom si udělali nějakou minutku z kuřecích prsíček. Takovou rychlovku. Thank you.
to bavit a třeba, když jsou nějaký akce větší, tak v létě o těch prázdninách, takový ty pařby rodiny, když se k nám sjede celá rodina, to je manželka, to je ze 6 dětí, plus Moravy. Moraváci, když přijedou, tak je u nás vždycky 14 dní živo, to je barák vzhůru nohama. Tak to vařím, no, tu připravu nakládám maso a takovýhle ty, ale takovou tu, ten běžný rok, tak to většinou vaří manželka, to je ona nějaký kuchařka. A zase spolu vařit to nemůžeme, to bychom se asi zabili, protože každý má svůj styl vaření. No, už jsme si to zkusili třeba na těch horách, když jsme vařili, tak to jsme se u toho hádali, takže spolu jsme nemohli vařit. Můžeme jít ke stolu. Jaká bude moje budoucnost, to uvidíme, zatím jí mám v armádě. Jako maminka se těším na vnoučky, ale vnoučci nevím, kdy přijdou, protože děťátka se k tomu moc nemají. No zatím vůbec nemám ani nějak v úmyslu opouštět tohle povolání vojenský. Vyhovuje mi to po všech stránkách, má to všechny pro a proti, jako každý zaměstnání v civilu. Někdy je hej, někdy to nejde. Záleží na konkrétní situaci. Já si kráčím životem, chci zkoušet různé možnosti a vlastně se pořád hledám.